Tady se nám chytil druhý ledňáček, je to zase sameček a zase letos narozené mládě. Vidíte, že během chvíle vlastně ty ledňáčci se chytají nad tou řekou, to znamená, že ten koridor funguje a hlavně se nám někde narodili, což je opravdu senzační. Oni si vlastně vyhrabou hnízdění tu metr dlouhou podélnou noru v tom břehu a tam vlastně samička snese vajíčka a hnízdí dvakrát, třikrát za rok právě, taky stejně jako ty budničci, aby pokryl ztráty, kterých je hodně. Ty ledňáčci se často utopí, stane se jim cokoliv jiného, dokonce i sumec je uloví, se ukazuje, když se potápí za rybičkami. Takže mají taky spoustu nepřátel a proto musí tím hnízením takhle prostě navyšovat tu rezervu, aby vlastně takovýhle krásný ptačí druh z té naší české přírody nezmizel. Tak já ho pro vás ještě pustím, abychom viděli, jak zas roztáhne ta svá křídla a odletí. Takže ledňáčku, přejeme ti hodně štěstí, ať se ti daří a na klejnárku, až se vrátíš od jihu, tak se zase vrát. Nabrali.